Městská část Praha 11 předala ocenění za sportovní zásluhy manželům Tomášovi a Zuzaně Paulovým. Ti jsou hvězdami curlingu v kategorii smíšených dvojic a reprezentovali Českou republiku na zimních olympijských hrách, kde získali 6. místo. V Praze 11 trénují. Městská část je ale také jejich domovem. My jsme jim předali ocenění za to, že svou pílí a svým uměním ve sportu reprezentují jak Českou republiku, tak i naši městskou část Prahu 11, takže jsme jim touhletou formou vlastně poděkovali. Manželům Paulovým jsme předali pamětní medaile každému, děkovní diplom a drobné dary jako kytici pro paní a pro pána, takový velký dárkový koš. Manželé Paulovi předvedli na olympijských hrách nevídaný výkon a bylo znát, že se oba partneři skvěle doplňují. Manželský pár se dokonce seznámil přímo na tréninku curlingu. Tehdy jsme oba dva hráli za čtyřkové týmy, tu standardní variantu curlingu. Já za svůj tým, Tomáš za mužský tým. Myslím, že jsme spolu ani nehráli jsme proti sobě, ale seznámili jsme se prostě uprostřed turnaje a už jsme se tak nějak začali vídat. Manželům to s koštětem na ledě jde opravdu výborně a vždy se vzájemně náležitě povzbuzují. Zeptali jsme se proto, jestli se partneři hlasitě podporují i v případě, že se chopí koštěte doma kvůli úklidu domácnosti. Ne, to bych si netroufla takhle křičet na Tomáše, jako na něj křičím na ledě. A hlavně náš úklid vypadá tak, že my jsme se to snažili všechno co nejvíc zjednodušit, aby to nebylo na nás. Takže jsme si pořídili všechny hračky typu robotický vysavač a takový ten samostěr na okna. Prostě ať to nemusíme dělat moc my. Oba sportovci považovali účast na zimních olympijských hrách za jeden ze svých největších životních snů. Dosáhnout ale hodlají i dalších cílů. Víme, že už dlouhou dobu jezdíme na mistrovství světa a vlastně naše poslední medaile z mistrovství světa je z roku 2013, takže naším jako snem je znovu se jak podívat na pódium na mistrovství světa. O tom, že budou manželé Paulovi sklízet i další sportovní úspěchy, rozhodně není pochyb. A trénovat by časem mohli i v curlingové hale nového zimního stadionu, který městská část aktuálně staví. Dagmar Kopečková, Televize Praha.